Ahoj, opět se vám hlásí doktor Ze s dalším dílem z hry Stellaris z našeho lesplaye z DLC Megacorp. Jak to uděláme? Jak to tady uděláme, abychom hnedka neprohráli? Aby to neskončilo. Na Zedu přiletí flotila nepřátelská, která nás zničí pravděpodobně. Ne, pravděpodobně, ale jako velice jistě. My tady máme téměř zničenou stanici, velmi poškozenou flotilu. A blíží se jednou tak silná flotila, myslím, že naše nejsilnější flotila se nachází na Landu, což je daleko, ještě se mimochodem opravuje a bude se k ní připojovat další flotilka. Vyrábějte, já to pustím zatím. Tady tohle se léčí. Léčí se to, výborně. Tohle se léčí, výborně. Tady to jsme dostavili. A teď já, kdybych si tak pamatoval, co jsem to chtěl tady stavit za flotily. Muašlek, Vimba, Igry. OK, tak budeme Muašolk. Ten Muašolk, počkej, dá se to zobrazit? Nedá se to zobrazit. Muašolk je taková ta univerzální naše loď, že? To máme. My stejně jako jsme těžce za... Ne, Muašolk není. Co je univerzální? No, Vimba je taková univerzální, ale oni nemají rakety. Igry a Muašlok. OK. Igry a Muašlok. Stavte. Můžeme tady postavit zatím něco? Třeba zkusíme, jestli se to dostaví, pochybuju. Ta flotila by měla být jejich na cestě, ne? Nebo kde je? No, máme jinak spoustu volných míst ke stavění tady různých budov, ale to teďka asi úplně nebudeme hrotit, řešit, protože to není na pořadu dne. Flotila byla opravená, což je dobrá zpráva. Dá se to takhle? Dá se to. Co tady máme? Muašlogy tady máme jenom 3 a Vogy a Vimby, takže dáme 2 Muašlogy. Takhle. A... To tady zbyde jenom jeden Muašlog. Tak Igry. Tak, takhle. Výborně. To by mělo jít. Nois. Tím pádem tuhle flotilu už pošleme semhle, tak, aby se přesunula. Tady jsme opraveni, ještě zbývá pár procent, krásné. Teď jsme opraveni, tady se to vyrobilo, krásné. Další. Enemy presence exposed. Oh, oni se vrátili, Sildáni, na Eswick. Co to udělal, bombardovat Eswick Prime? Jo, bombardovat Eswick Prime. To jsou parchanti, oni se nám nepostaví. Oni se nepokusí dobít tohle. Jím je to v podstatě... My jsme to udrželi, tak to je fajn. No, pro ně to je nepraktický, že jo? Protože i kdyby to dobili, no jakože to dobijou, ale měli by nějaký ztráty, tak co budou dělat se ZD, když nemají výsadkové jednotky teďka. A na to snad nemají ani claim. Mimochodem, jak se dají zobrazit claimy... Který... Který dělají ostatní. Dá se to nějak zobrazit? To jsou naše claimy, z toho nic nemáme teda, to je velice slabé. To bude zase válka, která nikam nepovede, to je to nejhorší jako. Se furt pásáme na tom samým a my jsme uzamknutí. Zatímco Sildáni se můžou dále rozšířovat krásně po celém vesmíru. My jsme prostě tady v řiti, uzamknutí a máme Smolíka. Jediný, proti kterému můžeme bojovat, je Belovi, který jsou spojenci se Sildáni, nebo můžeme bojovat proti Trakpociánům, kteří jsou spojenci s Rutariány, takže jo, tohle je fakt blbá pozice, kterou jsme vylosovali v podstatě si.
Jo. Hele, bude dekolonizovaný Ziris. Jsem to hledal. Ještě jsem si chtěl kouknout mimochodem na ten sprawl. Jste říkali, psali, že je strašně důležitý. A Our Empire Sprawl Penalty je modifikován o 50% plus 50%, takže máme penalizaci na to. Což my bychom jako asi se neměli příliš zase rozšiřovat, to je zřejmě pravda. Tak je to možná dobře, že ani nemůžeme, protože já bych chtěl. Tady. Empire Sprawl is a measure of the territorial expanse of your empire in the form of controlled system, colonies and districts. A high Empire Sprawl is a strain on your empire's administrative capacity and will increase the cost of technologies, traditions, leaders and campaigns. OK, čím větší jsme, prostě tím dražší máme technologie, tradice, vůdce a kampaně. Dobrá. To je všechno? Tady. While our Empire Sprawl is higher than our administrative capacity, we suffered the following penalties. Jo, takže zatímco náš Empire Sprawl je vyšší než naše administrativní kapacita, trpíme těmito nevýhodami. Plus 18% cena technologií, plus 30% cena adopce tradicí, plus 60% cena kampaně, plus 60% údržba vůdců a plus 60% cena vůdců. To je docela drsný. My máme administrativní kapacitu 50. A my máme total Empire Sprawl 90. Máme Empire Sprawl 90, kapacitu 50, takže jsme vlastně jako minus 40. Ideálně to zřejmě, co tak chápu, chcete mít vyrovnaný, nebo jo, že Empire Sprawl a administrative capacity by to chtělo mít vyrovnaný, respektive byste chtěli mít víc administrative capacity. A Empire Sprawl získáváme. Tedy to, že jak jsme rozlezlí, tak to máme, to nám přičítá počet distriktů, systémů, kolonií a těch branch officeů, což je nejmenší. Nejvíc jsou to distrikt, každý distrikt za jedna, každý systém za dva, každá kolonie za dva bodíky a branch office za dva bodíky. OK. A administrativní kapacitu máme 30 základ a plus 20 za to, že jsme korporát. Nebo korporace, ale náš sprawl penalty, naše jakoby nevýhoda je, že je modifikována plus 50% penalizace. Huh. OK. Jak zvedneme administrative capacity? To je teďka otázka. My budeme... 833, to je v pohodě. Počkej, to jsou výsadky, nebo... To je výsadek. Ne, to jsou korvety, okej. Co bylo complete? Jo, lodě. Dobrá, jak jsme na tom? Minus 21, minus 2, 0, 28, 2, Co máš? Vimba, Muašlok... Co je Viga? Postavme ještě jednu Igry. Jako já bych si to nejradši pojmenoval jako rakety, lasery, děla a takovýhle věci, jo, ale to by nevypadalo úplně dobře. Ale Pedlice. Jo, to je ten raketovej a tenhle ten. A upřímně tenhle je úplně asi tak nějak k ničemu, takže ten odstraníme. Je to Viga. Aby se nám tam nepletl příliš. Hele, defenzní platformy jsou... my můžeme upgradeovat ty pancíře, sakra. Dobrá, takže pojďme na to. Já mimochodem, tady je nějaký bug v tomhle rozhraní. Že to mám teďka nasazený sluchátka a strašně to hučí. Jak kdyby spustili nějaký větráky nebo něco. Když to zavřu, tak to hučení přestane. Nevím, jestli to jako simuluje ty lodinice nebo něco, ale je to strašně nepříjemný teda. My potřebujeme víc štítu, takže možná těm stanicím jsem měl dát víc štítu než armoru.
To už máme. Tady nemáme. Ono se to... Jo, oni jdou naspod vlastně, přece. Nemůžu? Aha, my stavíme. A to je, to je, to je. To mě štve, že tohle je jediný. Je takhle, tak to tak to změníme. A jo. Tady nemáme něco, tady máme jenom reaktor booster. Dobrá, výborně. To znamená, že tuhle flotilu upgradeujeme. 322, no ty kráso. Jo. Tak teď jsme udělali další kolony na Zirisu a paráda, paráda, paráda. Tam jsou cirulani vlastně. Zabydlený, krásný. Škoda, že ty rutariáni nám nepomohli. Oh, další flotila. Ale to budou výsadky určitě tohle. Že jo? Ne, korvety. Je to jenom 98 síl, okej. Okay. Škoda, že nedostihneme tuhle tu flotilu, ale tyhle ty korvety jim zničíme. Oh, a výsadkový. Wow, to je silná jánská flotila, celá silná jánská flotila a 850 flotila další. No do prkínka. To je skoro zase 2000. Tak tady mají 2000ovou, tady mají 2000ovou. Tady mají 2000ovou flotilu dohromady. Tady mají 900ovou. A tady mají 1900ovou. Takže jsme co? Jsme v loji, mírně řečeno. Hele, zastavili se. Zautočte, pojďte. Pojďte, nebojte se. Wow, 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 co je tohle? S čím se stahujou? Proč se stahujou? Oni zase všechno berou zpátky, what the hell? Co tahle flotila? Stále bombarduje. Teď otázka, jestli riskovat tuhle flotilu na útok na Tius. Asi úplně ne, co? Asi úplně ne. Kolik to stojí? 433! To neupgradeujeme. Na to nemáme Aloyze. A tohle jsme upgradeovali. Nízká stabilita? Kde pro boha? Na Esviku. Ou. OK. Sakra, jsem mohl vychytat tuhle flotilu. Aspoň. Ale už nestihneme. A. To byla chyba. Planetární inhibitory. Je to tam. Disruptory by mohly být dobrý. Plná penetrace štítů a armoru. Takže to je jedno, jaký mají štíty a armory, jdeme rovnou na hull. Co si udělat disruptorový korvety? Nebo destroyery přímo. Podpořený třeba... To ne, to bychom se museli dostat přes štíty. Tohle je dobrý, kdybychom měli na štíty. Tohle z toho zkombinovat to s něčím, co prochází štítama,
snadno a je to bomba. To si necháme, protože to můžeme zkoumat kdykoliv. Disruptory teďka vyzkoumáme. Tak. Takže teďka máme za vedený inhibitory. FTL inhibitor. To znamená, že loď, která vlastně přiletí, nebo flotila, která přiletí sem, nemůže letět dál. Musí prvé zničit a obsadit tohle a pak až může letět dál. Může, respektive může jet jenom tam, odkud zase přišla. Takže oni se budou muset probít přes Fëgor. Rip Fëgor. Ne. Bude to zajímavé. Hlavně, když na mě zaútočí se všema flotilama naraz. Tady máme přelidněno. Máme sviku. Suroviny zatím tak nějak drží. To je v pořádku. Tuhle flotilu, kdyby se nám podařilo vychytat. Ale to se nám jen tak nepodaří. I přes nedávné vylepšení skillu nebo schopností z akumulování zkušeností svatý Maligo vypadá to, že dosáhl limitu svých schopností. OK. Level 3. Má minus 1000%. No, shite. Je blbé. Na Zedu bychom měli teda stavit asi další flotily. Nebo další korvety, 3 ještě minimálně. A dáme tam Igry a Muašlok, 2 Igry a Muašlok. Tak. Dobrá, no s touhle flotilou teďka musím držet Fëgor. S tou hlavní. S touhle s tou bychom teoreticky mohli na pomoc. Ale s tou hlavní musíme držet Fëgor. Tak ji dáme bokem, ať se nezapojuje, kdyby náhodou. Diplomatická. Ne, trakpociální. Ne. Vy mě neurážíte, hele. Já s váma nemůžu, já nemůžu bojovat na tolika frontách. Zatímco nemůžeme popírat, že ty efekty, omamné efekty na Zirisu Prime, nebo v její atmosféře jsou příjemné a dokonce užitečné v některých případech. Některé konzervativní části zedariánské církve vyvíjí tlak na vlastně jakoby potírání nebo potření těchto návykových plynů, nebo možná návykových plynů. Tak my to buď to můžeme zavřít, prostě zakázat, anebo to můžeme nechat jak to být. Když to zavřeme, tak nám to vydá tenhle special project, což zkusíme, proč ne. 95, what the fuck, to si nemůžu dovolit, protože teďka zkoumáme destroyery, který budou trvat 60 měsíců. To budeme dřív a mimochodem dřív skončí válka. Tradici si můžeme vybrat, paráda. Takže si vezmeme tohle z toho, abychom to dokončili. Konečně Fleet Command Limit plus 20, krásné, to jsem potřeboval, Admiral Level Cup, jasně, děkuji. A máme M3, tenhle perk, Ascension perk, a zde si můžeme vybrat
Enigmatic Engineering, Nihilistic Acquisition, Interstellar Dominium, tam, co tam bylo? Mně se tam líbilo něco v rámci jako toho, že jsme ta církev a megakorporace. A tohle to je Branch of Fiskost minus 15%, cena těch kanceláří. Komerční pakt už nestojí influence. Udržovat. To není špatné, protože to bude docela náročné. To bychom určitě, to budu chtít určitě. Trvání ediktu, cena těch blokovaných políček na planetách nižší, odemyká mi to rozhodnutí, consecrate world, consecrate je posvětit, ne? Consecrating uninhabited planets up to 3 increases spiritual ethics attraction and empire-wide amenities as well as unity generation. Tohle se nám docela hodí. Galaxie je domovem mnoha svatých míst. Některá jsou více jasná než ostatní. Jako smrtelníci bojujeme s božskou nebo nám dělá obtíž nějakým způsobem pochopit tu božskou pravou hodnotu vesmíru. Research speed plus 10%, Starbase kapacity plus 5. Cena Starbaseu, influence teda minus 20% a claim minus 20%, to není špatný, ale my se zase tak jako nerozšiřujeme, my nemůžeme ani, takže to nám, když by se mi to líbilo, tak se nám to moc nehodí. Raiding bombardment. Což nám umožní unášet populace z obležených planet. Wow. A rozmístěvat je na naše vlastní světy. Tak to je dobrý. A dosah senzorů plus 2. Detekce v těch hyper lineách plus 4. Mně se líbí tohle, protože to je takový v rámci té naší církve, hodí se to strašně. Není to úplně nejpraktičtější, to rozhodně ne, ale strašně se nám to hodí. Jako hodí se to k nám. Takže nám to přidá decision, ok. Jsem zvědavý, co to bude stát. Jasně, pojďme na to, ale. Tohle, co dáváme, tak jako aby si to hodilo. Na planetách decision, jo. Padesát influence, to není špatný. Ale nekolonizované. Ok. To můžeme zkusit. Tady. Peja není. Nebo tahle ta Peja 3 není kolonizovaná. Holy World, svatý svět. A je, a jdeme na to, bude bitka. Musí bojovat. A kdo nám umřel? Generál. Malugreb, ok. Generála teďka nepotřebujeme? Úplně ne. Takže ho nebudu kupovat, zbytečně by nám upkeep. A už jdou na nás. Palte. Wow, to jsme se na ně vrhli teda solidně. Ty jejich destroyery už mají lepší štíty. Mají hodně laserů. Takže dělají strašně velký damage armoru, ale štítům nic moc. Nebo strašně velký. Dělají větší damage armoru, ale štítům nic moc. Štíty proto drží. Tohle byl docela sebevražedný útok od Sildajanů. Jo, oni mají v závěsu ještě flotilu. Wow. To jsem si nevšiml, že přiletěli.
Tak ne, no, to byl sebevražený útok. Nebyl, to byl od nás. Oni vlastně využili Sildajany. Jako štít, jako živej štít. Co po mně teďka chcete obchodovat? Za co? 200 minerálů? Caravan Destroyer? Certainly accept. Kde jsme ho dostali? Super Clunker? Zde jsme ho dostali? Tady je. To je on. Ale, to je krásná lodička. Děkuji vám. Tak tohle úplně nevyšlo podle představ. To byl ten souboj první s tou sail flotilou, ta je fuč. Přišli jsme o 8 korvet. Oni přišli o jednoho destroyera, 3 korvety a tady o jednu korvetu. Wow. Jop. Fëgor padne, to je krásný. Mě zajímalo, kam asi na Lando půjde ten zbytek, co? No. Consumer goods je v háji. Těžce v háji a... Dobře, na Esviku máme... Továrny, ne? Minus 13. Jo, tady máme továrny, který nám tvoří consumer goods. A... Ty jsou teďka vybombardovaný asi. A co s tebou, kamaráde? Ještě ne, ještě jsme moc slabí. Musíme tady ale vytvořit další lodě, no. To je špatný tohle. Už nemáme Aloyze. Fëgor padne. Škoda. Jako těsně. Těsně. Velice těsné. Tady je ta naše druhá flotila. Teď nám nabízejí mír a... S tím teda, že my přijdeme o Fëgor a Sapir. Což je nesmysl. My nemůžeme přijít o Fëgor a Sapir. To by bylo špatné. To by nešlo. Kde Sail? Sail se ještě neukázal. Musíme dobít Fëgor zpátky. Tady máme Sail. Výborně, na Zedu. Hned jak se opraví, tak frčíme na Eswick. Okay. ...120 na upgrade. Kolik tady máme? 475.
Tady máme 1100, teda 2100. Dělejte, pánové. Tuhle flotilu bychom měli být schopni porazit. Mají ještě základní štíty, to je ještě základ. A, tady už mají pokročilý. Některé destroje má pokročilý, některé základní. Jsou čelensti. Dochází nám consume goods. To není dobré. Tak, prodejme... Takhle. A nakupme. To toho moc nenakoupíme. Velice nevýhodné. Velice nevýhodné. A flotila 98. Výborně, spojte se v jednu flotilu. Tak, výborně, jděte na to. Jděte sem. Sapir a Fëgor, ty musíme dobít. To, jinak máme rozdělenou říši a to je špatný. Nás vypeklo to, že nemáme... Destroyery, no. To nás velice vypeklo. Si spíš asi nechám Aloise než na upgrady, tak na nový korvety. To bychom měli být schopni zničit rychle. Ani by nám neměli nic moc udělat, protože mají rakety a rakety zničíme. Tak a rychle sem. Construction complete. Jasně. Dobrá. To bylo rychle ta korveta. Jo, on tady je 48 vteřin, to je docela rychle. Co jsme to vyzkoumali? Starbase capacity. Crime amenities, to je hezký, to by se mi líbilo. War exhaustion gain, claim influence cost, Fleet academy, ship starting experience, taky dobrý. Holo temple, taky dobrý. Upkeep 8 consumer goods, nemáme bohužel, nemůžeme si dovolit. Co kdybychom jim nabídli tohle? Settle status quo... To je vlastně ono. To je to, co... Jo. A my přijdeme o Fëgor a Sapir. Takže to nemůžeme. Shit. Musíme prvé dobít Fëgor a Sapir. Pak můžeme dát status quo. Tak. Jups, 1500. Výborně. Tři korvety jsme přišli, oni o dva destroyery a čtyři korvety, krása. My jsme přišli o dvě korvety v tomhle souboji, no tak to je špatný. To je velice špatný. A my musíme zpátky na ten. Oj, oni letěj... Holden a Lando. Lando bude dalším cílem. Lando...
Lando se ale příliš neubrání. Ne, jenom jedna platforma, na to nemáme. Takže flotily. Jak jsme na tom tady? Igriamu a Šolk, okej. Oni docela jsou schopní tyhle korvetky. Holden padne za chviličku. Já jsem mohl možná rovnou to pušnout na Sapir. Když se zase vracet. Pitomí, že my nemáme na tom... Jídlo jsme v mínusu... Okej. Tady nemáme nic. Musíme něco postavit. Musíme něco postavit. Co postavíme? Asi tohle. Na Ptolu. A ah, výborně, tady máme... Nemáme nějakého specialistu? Nemáme. Tak. Tady nemáme nic postaveno. Lombidus. Tady taky nemáme postaveno. A na Lombidusu... Jídlo nějakou chvilku vydrží, potřebujeme kompenzovat energy kredity, hlavně abychom si mohli kupovat nový věci. A... Ne. Tak. To se jde opravovat. Holden dobit. No, my teďka nemůžeme úplně myslet na to, jestli nějakým způsobem pušneme někoho. Si zautočíme tady na ISOM. Když bychom mohli se pokusit těsně před koncem války, jestli to teda půjde. Zautočit na ISOM a pak dát status quo. To by bylo... By bylo zajímavé, kdyby nám to šlo, ale to asi nepůjde. Co prodat jídlo? Za tisícovku. Hrozný. Hrozný. Se léčej. To bylo na Landu. Léčej, opravujou. Až to doopravíte, tak vejte Sapir. To by mělo být, ne? Ne, oni se přestali opravovat. Myslím, že to půjde tím příkazem Shift. Tak nic. Teď, OK. $120 za upgrade. Mír. Jo, a teď už chtějí ty tři systémy, takže decline, děkuji. Construction complete. Teď snad už nemůžou dál se rozšiřovat, teď bychom je měli zastavit už. Snad. Nevím. Oh, 16 stovková. My máme 2100. Zase Eswick. Ale to je... 1500 už jenom. A oni mají 1500 a něco, že? Ale to je Bellovy flotila. Kde máme vědeckou loď mimochodem? A zde máme tady vědce? Nemáme tady vědce. Bych jenom... jsem přiřadil vědce. Jasně.
Už tam budou? Ještě počkáme na tuhle bitvu. Za chvilku. Eswick Prime si neodpočne. Ale tohle byla chyba Imperia Bellovi. Výborně. Zautočte na stanici. Co pro nás máte? Oh, Caravan Destroyer za 200. Já vám děkuji. Já vám děkuji. To je od vás velice, ale... Wow. Dobrá. Je to naše teda. Pojďme na Sapir, dobít Sapir a dobít Fëgor a dobít Holden. Holden dobijeme pomocí tohodle, ale bohužel oni jsou někde se tady nacházejí, to nevíme, uvidíme. Dobijeme to zpátky a dáme status quo, teda snad to dobijeme zpátky, protože v určitý fázi nás to donutí snad automaticky, nebo něco v tom smyslu. Myslím, že to tak bylo v Apokalyps, tak snad to tak... Není jako teď, takže musíme si fakt pospíšit, což je docela problém, protože já bych potřeboval tu flotilu opravovat a nechci se mi zase nazet, takže tady to budeme muset asi upgradenout na Starport. Což nejde, protože je to Dizzy, už to jde. Tak, okamžitě a pak tam postavit loděníci, abychom, jednu korvetu jsme zase přišli, šajt, ale oni o 8 a o 2 destroyery, děláme jim slušný ztráty. Abychom se museli tak vracet. Pak to můžeme zrušit, zbourat, protože ten není to tam úplně potřeba. Do budoucna možná uvidíme. No, zatím to bude vše pro dnešek. Držíme se tak. Držíme se opravdu zuby nechty. A snad se udržíme a snad ta válka prostě neskončí tím, že status quo, čau, přijdeme o 3 systémy. Já nevím, kde je ta flotila, která dobila Holden, ta je velká. Jako Holden jako takový dobijeme tímhle s tím. Ale... Jaj, my jsme minus 50, teda 50 a minus 20, to je blbé. Co ten Eswick, jak to, že nepracujou? Happiness 10%, to je devastace 70%. Minus 18% amenities, proto nepracujou. Ono možná není ani pomalu kde pracovat. OK. Musíme tady postavit, musíme to kompenzovat. Musíme to trošku kompenzovat a... I zde. Dobrá. Market. Musíme nakoupit zase... Energy. A... Tak, nějakou dobu vydržíme, než se to snad postaví a pak to bude dobrý. OK, pro dnešek vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play s DLC Megacorp a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.